Teď ve studiu 6 jedno vzpomínkové téma. Ty jsi hudebně nadaný, tak začni René, já a Rudolf. Zpěvák Jiří Schillinger, legenda československého Big Beatu, by byl býval oslavil 60. narozeniny. Připomeňme si jeho tvorbu. Naším hostem je hudební publicista Petr Korál. Dobrý den. Dobrý den. Teď jsme slyšeli jednu písničku. René, já a Rudolf jsme tady velmi neuměle dali s Jirkou. Dráty, pletací, švihák, lázeňský. Podle vašeho vkusu, kterou píseň Jiřího Schillingera máte vy nejraději? Tak jsou to písně úplně jiného ražení. Jsou to spíše ty hardrockové. A nebo potom takové písničky ze zvláštní desky Nám se líbí, kde spolupracovali Schillinger a jeho věčný v úvozovkách Noxle, tam manažera textař Ringo Čech s lidmi kolem Vladimíra Mišíka. To byla velmi zajímavá deska. Když se ale zastavíme u prvního hitu Jiřího Schillingera, byl to Holubí dům, anebo už Dráty pletací? Já si myslím, že opravdu velký celonárodní hit to byl až Holubí dům. Mm-hmm. Jste zmiňoval tu desku, ale ještě předtím on hrál s kapelou Faraon. A mám dojem, že vlastně ta nahrávka se zpěvákem, majitelem nakřáplého hlasu, vlastně vyšla v době počínající normalizace. Jak to tehdy prošlo? Tak skupina Faraon byla opravdu první významnější skupina, kde se Jiří Schillinger projevil a kde vlastně díky téhle záležitosti se o něm dozvěděl celý tehdejší Československo. Tenkrát se muselo našelpovat mezi vejci a procházely tu a tam i věci, které, zvláště jak bylo řečeno, v počátcích normalizace by normálně asi projít nemohly. Vysvětlení lze hledat těžko, prostě ti dohlížitelé a hlídači slov, jak se říkalo, nebyli někdy až tak bystří. Další kapelou, kde se Jiří Schillinger usadil, byla kapela Františka Ringo Čecha. Kam to působení v této kapele Jiřího Schillingera posunulo hudebně? Myslím si, že především k tomu rockovému výrazu, protože díky Ringo Čechovi zpěvák Jiří Schillinger objevil rockovou hudbu, tvrdou rockovou hudbu, protože Ringo tenkrát poslouchal skupiny jako Black Sabbath a Deep Purple a naučil to poslouchat a mít rád i toho Jirku Schillingera. Na jednu stranu byl Jiří Schillinger Big Beaťák, to, co máte rád vy. Na druhou stranu vystupoval v estrádách s těmi popovými popěvky. Šlo o nějakou, řekla bych, skoro rozpolcenost, anebo o to, co jsme dnes vlastně běžně toho svědky, že něco člověka živí a něco jiného má rád. Dnes je to reklama, dříve to byly estrády a něco dělal jaksi ze svého srdce. Jak byste to popsal? Je to poměrně jednoduché. On se skutečně stal přesvědčeným rockerem a kdyby to tehdy šlo, tak by dělal jenom rockovou hudbu a čím tvrdším, možná tím líp. Ale jak už bylo řečeno, psala se 70. léta, která v rockové hudbě a vůbec nějaké nekonvenční umělecké tvorbě nepřála. A to vystupování v těch estrádách a natáčení v podstatě takových kolovrátkových písniček neškodných, to byla ta úlitba režimu. V tomhle ten Ringo Čech byl velmi mazaný, a teď to nemyslím ve zlým, aby proklestil cestu tomu Big Beatu, tak se museli dělat i tyhle ty ústupky. Vy už jste to naznačil tím, že Jiří Schillinger byl skutečně bytostně rocker. Jak ten hudební posun, možná ještě konkrétněji, posunul Jiřího Schillingera v osobní nebo osobnostní rovině? Já myslím, že velice výrazně, ale nesouviselo to jenom s hudbou. Jiří Schillinger pak se začal zajímat i o různé, řekneme, filozofické, až jakoby filozoficko-náboženské směry neevropského ražení.
a začal se scházet lidmi v podstatě jakoby z disentu a on se lidsky nesmírně vyvíjel a bylo by strašně zajímavý sledovat, kam by se dostal. Bohužel k tomu už nedostal příležitost. Než se k té tragické osudné, k tomu 13. dubnu 1981 dostaneme, ještě se zeptám na ta alba. Vy jste říkal, že se vám nejvíc líbí to Nám se líbí z roku 79. Nicméně ve chvíli, kdy právě Jiří Schellinger připravoval asi své nejautorštější album Zemětřesení, tak tragicky zemřel. Nicméně to Zemětřesení, mám dojem, se dočkalo nějakého znovu zrození jeho fanoušky nebo jeho obdivovateli. Jak to tedy dopadlo? Jak vy hodnotíte tu desku nebo to album, byť ho vlastně naspíval někdo jiný už posléze? Zemětřesení skutečně bylo natočeno vlastně 12 let po smrti Jiřího Schellingera až ve 93. roce. Jeho obdivovateli, jak bylo řečeno, což byli muzikanti z tehdejší hardrockové a metalové scény české, Aleš Brichta, Dodo Doležel, Vlasta Hennig, Štěpán Smetáček. Myslím si, že to dopadlo dobře. Oni vybrali ty písničky a pojali je po svém. Udělali to Zemětřesení teda trošku jinak, což je důležité zmínit, že původně to album mělo vypadat malinko odlišně. Oni nezařadili některé písničky, se kterými Schellinger a jeho bratr Milan, který byl tehdy kapelníkem jeho doprovodné skupiny, počítali a dali tam některé jiné, ale tak to už prostě na to měli právo. Dopadlo to, myslím si, slušně. Už jsme to říkali, nemůžeme se vyhnout tomu tragickému konci Jiřího Schellingera, 13. duben 81 v Bratislavě. K jaké verzi té pohnutky se přikláníte vy? Proč podle vás Jiří Schellinger skočil z mostu do Dunaje? To základní, že tam šlo o nějaký hec, v podstatě chlapskou sázku nebo hecování s nějakým potenciálním konkurentem, je asi pravda, tak to asi skutečně bylo. Nicméně já jsem u toho nebyl. Vím několik verzí a nemůžu být úplně konkrétní, dokonce i od jednoho člověka, který údajně tam byl a nechce o sobě dávat najevo. Ten tvrdí, že do toho Dunaje skočil nakonec jenom Schellinger, nikoliv ten člověk, který ho k tomu vyzval. Ale jestli to tak bylo nebo nebylo, to už asi nezjistíme. To znamená, že rokeři uvažují nebo diskutují o nějaké řízené likvidaci, protože třeba bratr Jiřího Schellingera Milan na základě pitevní zprávy prý prohlásil, že v hrobě leží jiný člověk. To je pravda, já jsem o tom i s Milanem Schellingerem hovořil. Skutečně tohle tvrdí. Opět těžko říct, jak to bylo. Je možné, že došlo k nějaké záměně třeba mrtvého těla nebo tak. Jediné, co si myslím, že by to byla nějaká záměrná likvidace třeba ze strany státní bezpečnosti, to už je asi příliš přitažený za vlasy. Nicméně pravda je, že ta státní bezpečnost už se o Schellingera v poslední době zajímala. Pojďme ještě možná obecněji na závěr zhodnotit přínos Jiřího Schellingera. Kým byl Jiří Schellinger konkrétně pro vás? Pro mě osobně to byl první skutečně hardrockový profesionální zpěvák v Čechách, protože hardrock se tady samozřejmě hrál. V té době už tady byla spousta kapel, ale jediný Jiří Schellinger se skupinou Ringo Čecha nebo později s tou svou vlastní měli umožněno dělat ten hard rock na profesionální úrovni. Všichni ostatní hráli jenom ty venkovské tancovačky. Hudební publicista Petr Koral, děkujeme moc za vzpomínku, za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.